vždycky nakonec přijde konec a to jsme my. A teď jsme tady už po 20. Protože my jsme loni, covid, ne covid, my jsme tady začali jakousi práci, kterou jsme teda nedodělali přesně v tom, jak jsme si mysleli, protože jsme se sjeli asi samozřejmě jinak. Ale každopádně po 20. tady vystupuje dílna, co se jí říkalo, nemravně babičková a je to teda seniorská učitelská. Já jsem přemýšlela, čím to je, že je letos všechno takové smalé a hodné. I ten raport je takový hodný. A raport jediný, co se tak jako šťouknu, že se ptá, proč se recituje, co to je, k čemu to je dobrý. A já trošku si říkám, mají pravdu. Já nevím, jestli bych šla na večer recitace, jen tak jako bych nemusela. Ale pak jsem si vzpomněla, že jsme tady dělali cosi, co nazvala laskavá recenzentka po frankovský patvar. To byl Eugen Onegin. A tak jsem si říkala, že je to chce naskočit do starých stop a ještě jednou si vzpomenout, co to znamená proložit teda text vážný, nevážnými poznámkami. A takže teď vážně. Kdo čet Kytici? A teď se přihlaste, kdo nepřeskočil Záhořovo lože. No prosím vás. Ale to jste strašná výjimka. Já protože ničemu nevěřím, tak první, co jsem udělala, že jsem si vždycky nachystala pár otázek typu tý prostinky, jestli může být v Erbenovi slovo zmrzlina, no tak to už znáte, to je starý for, ale spíš položte někomu otázku, jak vypadá Záhořovo lože. Já jsem si tady zatkla ty první dva přednášející etnology a zeptala jsem se jich na to. Pan doktor Skovejsa se nedal. Ten mě vyložil velmi podrobně, co je to prokrůst toho lože. Tak jsem mu říkala, že je v jiném mýtu, ale to nevadilo. A no, je tam plno nejasnost. Proč jde poutník do pekla? Co tam hledá pro Boha? Co to je za úmysl, že je tam nějaký krvavý kompis? Tak jsem se zeptala v Národním divadle. Obsadila jsem si toho, co dělá Záhoře, no, Frantu Němce, a říkala jsem tak, pane Němče, proč jde poutník do pekla? On se na mě podíval nevěřícně a pak říkal, to jsme škrtli. To řekl ještě několikrát. Já mám teda takový potíž s tím, kdo to dramaturgoval a s jakým úmyslem. My vám to teď řekneme celý. Ono to trvá tak 35 minut. To není tak zlý. Ale co je to za důvod? Já znám lidi, kteří to jenom přeskakují. Protože to má dlouhý verše, je to takový divně nesrozumitelný. Není to pravda. My vás o tom přesvědčíme. Ale abyste si to užili, tak vám během přednesu budeme dávat otázky, hádanky. Tam je plno hádanek. Abyste uhodli, co to za potvornost se tyčí na vrcholu kopce. No, tak. To si řekneme potom. Já vždycky řeknu stop a na něco se vás zeptám. Jestli dáváte pozor. Jestli spíte, tak nespěte. A teďka, protože jsem si ještě vzpomněla na svoji sestru, která mě kdysi říkala, že si vymysleli na Gimplu, že šli do zborovny a ptali se češtinářům, měli jich tam víc, co to je za verše? A říkali začátek Záhořova lože. Ano?
Já jsem četl svou okolností, slova sobretnosti jako plnou studií k tomu, on tvrdí, že to Eden dělal záměrně. No záměrně, no tak je tam plno podob. Prostě všichni hádají máku v máji. Ale já vám chci dát do hlav, že to jsou jiný verše. A tak já teď tady mám tři asistentky, nástup. A vy se přestaňte ostýchat a budete po nich opakovat první čtyři verše. Hezky v čistém unizonu. Protože abych vám to promítala tady promítačkou, to myslím, že je to ztracený čas. Tak jo. Šedivé mlhy nad lesem plynou. Šedivé mlhy nad lesem plynou. Jako duchové vlekouce se řadem. Jako duchové vlekouce se řadem. Jeřáb ulétá v krajinu jinou. Jeřáb ulétá v krajinu jinou. Pusto a nevlídno, ladem i sadem. Pusto a nevlídno, ladem i sadem. Tak, až tohle, na tohle se vás někdo zeptá, tak už nikdy neříkejte Mácha a hned zkuste toho Erbena. Podobnosti tam jsou samozřejmě. Tak, můžeme pokračovat. Vítr od západu studeně věje a při žloutlé listí ticho píseň pěje. Známá tě to píseň. Po každé v jeseni listové na dubě šepcí ji znova. Ale málo kdo pochopuje slova, a kdo pochopí, do smíchu mu není. Ani vám nebude. Protože jednak je to děj hrozný, hororový, a za druhý se vás bude ptát na ty hádanky. Tak. Poutníče neznámý, v hábitě šerém, s tím křížem v ruce na dlouhé holi a s tím růžencem, kdo jsi ty koli, kam se ubíráš nyní pod večerem? Kam tak pospícháš, tvá noha bosa a jeseň chladná, studená rosa? Zůstaň zde u mě. Smeť dobří lidi, dobrého hosta každý rád vidí. Poutníče mindrý, než ty jsi ještě mladý. Ještě Bůh s tobě nepokrývá brady. Tvoje líce jako pěkné pany. Ale což tak bledé a smutně svadlé a tvoje oči v důlky zapadlé, snad je ve tvém srdci žel pochovaný. Snad, že neštěstí tvé tělo svíží, lety šedivými dolů k zemi níží. Mládenče pěkný, nechoď za noci, možné-li budem rádi ku pomoci a přinejmenším snad potěším. Jen nepomíjej, pojď, pohov tělu, není bez léku ni žádného želu a mocný balzám v důvěře dřív. Nic neslyší, neví, aniž oko zvedne, není ho možné ze snůh vytrhnutí. A tam již zachází v chrastině jedné. Pán Bůh ho posil na jeho pouti. To byl první zpěv. Druhý zpěv, nelekejte se, je trošku takový ideologický. Ale ono není od věci si to všechno zopakovat na podzim, jak když to najdete. Daleké pole, široké pole, předlouhá cesta přes to pole běží a podle cesty pahorek leží,
a dřevo štíhlé stojí na vrcholu. Hádám tak. Štíhláč to jedlice, však beze snětí. Jen malá příčka svrchu přidělána. A na té příčce přibitý viděti. Stop. Co to je? Jakši, Maria. Štíhláč to jedlice, však beze snětí. Jen malá příčka svrchu přidělána. Šibenice, jo. Tak, můžeme pokračovat. A na té příčce přibitý viděti rozpjatý obraz Krista Pána. Hlavu krvavou vpravo naklonuje, ruce probité roztahuje v šíři, dvě světa strany jimi ukazuje, dvě strany protivné, jakož cesta míří. Vpravo na východ, když se světlo rodí, levou na západ, když noc pojevodí. Tam na východě nebeská je brána, tam u věčné mráhy bydlí boží svatí. A kdo dobře činí, čáka je mu dána, že se tam s nimi též bude radovat. Ale na západě jsou pekelná vrata. A tam plane mořem síra i smola. Tam pletou ďáblové, zlá rota proklatá, zlořečené duše v ohnivá kola. Pravo, Kriste Pane, tam dej nám do světi, však od levice vysvoboř své děti. Tu na tom pahorku leže na kolenou náš mladý poutník v raním světla kmitu, okolo kříže ruku otočenou, vroucně objímá dřevo bezecitu. Brzy co z šepce, slzy roně z oka, brzy zas vzdychá, těžce zhluboka. Tak to se loučí od své drahé pany, mládenec milý v poslední době. Ubírají se v cizí světa strany, aniž pak věda sejdou-li se k sobě. Ještě poslední vroucí obejmutí, ještě políbení jako plamen žhoucí. Již měj se tu dobře, dívko přežádoucí. Chvíle nešťastná pryč odtud nenutí. Tvář jako stěna, pohledění ledné, ale v srdci plamen zhoubný, divoký. Náhle se poutník ze země zvedne a k západu rychle zaměří krok. Brzy potom zmizel v hustém lesa proutí. Pánu ho pokeš na jeho lodi. Tak to byl zpět druhý. A nyní zpět třetí, který nám představí oba protagonisty této básně. Stojí skála v hlubokém lese, podle ní cesta v habrovém houští, a na té skále duch veliký pnese, král věkovitý nad věčnou pouští. K nebesům holé vypínaje čelo, zelená ramena drží na vše strany, tuhý oděv jeho hromem rozoraný a pod oděvem vyhnilé tělo. Dutina prostraná, příhodná velmi, pohodlný nocleh líté lesní šelmy. A hle, pod tím dubem na mechovém loži, či je to postava veliká, hrozná? Zvířečí člověk v medvědí koži. Sotva kdo člověka v tom stvoření pozná. Tělo jeho, skála na skále ležící, údy jeho, svaly dubového kmene, vlasy a vousy v jedno splývající, s ježatým obočím tváři začazené a pod obočím zrak bodající,
zakědovat podobný právě zrku hadínu zelené trávy. Kdo je ten člověk a to mračné čelo, jakými obmysly se jest obestřelo? Kdo je ten člověk? Co chce v této poušti? Nic se mne neptej, pohlédni se v houští. Z obé strany cesty zeptej se těch kostí. Ještě tu leží bláchní nějce. Zeptejte z těch černých nevlídných hostí. Ještě tu krákají obletujíce. Ti mnoho viděli, ti vědí více. Tu však muž lesní z lože svého skočí, zrak upřený v cestu divoce plane, kyjem ohromným nad hlavou točí a skok za skokem prostřed cesty stane. Kdo přichází cestou? V hábitě mládenec, kříž má je v ruce, za pasem růženec. Utec mládenče, oblec se zpátky, tvá cesta v jistou tebe smrt uvádí. Život tě lidský i bez toho krátký a škoda tvého panenského mládí. Obrať se, utíkej, co ti síla stačí, dokud ky ohromný na tě nepřikvačí a neroztříští tvou hlavičku v kusy. Neslyší, nevidí, v želu svém hlubokém jde dále přece povlovným krokem, kde života svého pozbít ti musí. Stůj červé, kdo jsi? Kam tě cesta vede? Zastavil se poutník, zvedna líce bledé. Jsem zatracenec, odpovídal tiše. Do pekla cesta má, do satanské říše. Ho, do pekla. 40. léto, co již já tu stojím, mnoho jsem slyšíval, mnoho vidíval, ale písně této, pokud mi nikdo ještě nezaspíval. O, do pekla, netřeba ti kroku, sám tě tam dopravím, nezdechneš ani. Však až se naplní můj počet roku, přijdu snad za tebou také na snídaní. Nic ty se nerouhej, milosti boží. Dříve, než jsem viděl den života první, zapsán jsem peklu. Otce svého krví Stop. Klamen. Hádanka druhá, podstatná. Proč přichází do pekla? Pro co jde? Tak, můžeš pokračovat. Dříve, než jsem viděl den života první, zapsán jsem peklu. Otce svého krví klamem ďábelským pro pozemské zboží. Má někdo vyruštění? Evropský pohád se dá špitit, první to, co doma máš, ale víš to, ty na to dáš. No, seš dobrá, protože já jsem to říkala v 8. třídě na jedné devítiletce a paní učitelka si popsala 3 bloky, ale děti na tento dotaz volali radostně finfárum, finfárum. Bude to tam taky, tady ten motor. Mám doma syna, nevím, že se narodil. Dobře. Milost boží velká a znamení kříže zlámeť i strašlivé pekelné mříže. Porazíš satana se vší jeho mocí. Milost boží velká. Ta hráčí dá ti, že se slabý poutník, co vítěz navrátí, do Buda zápisu z pekelné noci. Co pravíš, za těch let za 40 bez počtu jsem jich do pekla skátil. Však se ještě nikdo zpátky nenavrátil. Slyš červe, jsi mladé heboučké pleti, byl bys mi dobře místo tuhé zvěři, za malou pochoutku dnes na večeři, ale pustím tě. Nechám tebe jít, však ještě nikdo, co jich tu šlo koli, neušel mojí zukovité holi. Pustím tě červe, ale to chci mít. Přisahej, že potom věrně mi povíš, co v pekle uvidíš, a čeho se dojíš? I vstýčil se poutník a vysoko zdviže hůř svou poutnickou se znamením kříže. Přisahám na kříže svatého slávu, že ti z pekla věrnou přinesu zprávu. A máme tu zpěv čtvrtý, který se odehrává převážně v pekle. Minula zima, sníh na horách taje,
údolích povodeň od sněhu a deště. Jeřáb se vrací z dalekého kraje, avšak náš poutník nepřichází ještě. V zeleně oděli se v lese ratolesti vjela podekřem milou vůni výše. Slavík vypravuje dlouhé pověsti, ale žádná zpráva z pekelné říše. Ušlo jaro, léto, již se dnové krátí, povětří chladné, listí opadává, z pekla však žádná, žádná nejde zpráva. Zdali se poutník přece ještě vrátí, zdali nekleslo cestou jeho tělo, zdali ho peklo sobě nepozřelo. Lesní muž pod dubem s vysokým stanem škarně pohlíží v západní stranu. Sedí a bručí. Co jich došlo koli, neušel nikdo mé sukovité holy. Jen jednoho jsem na slovo vsadil, jen toho jednoho, a ten nezradil. On nezradil tebe. Pozval se týmž časem podlé muže poutník povýšeným hlasem. Postava přímá, oko přísné, smělé, studený poklid na jeho čele a z jeho bledé, ušlechtilé tváře jakoby planula slunečná záře. Nezradil jsem tebe. Přísahou stuha zavázal jsem se ti, hříšný boží sluha. A nyní přisahám ještě tobě znova. Přisahám na kříže svatého slávu, že tobě věrnou z pekla nesu zprávu. Zachvěl jsem už lesní slyšet tato slova a vyskočil z hůru sáhna po své zbroji. Avšak jako bleskem omráčený stojí, nesnese vzrak jeho zraku poutníkova. Tuto seď a slyš. Pověsti hrůzy zvěstuj tobě po pekelné chůzi. O hněvu božím slovo moje svědčí. Ale milost božská neskončeně větší. Vypravuje poutník, co v pekle spatřil. Moře plamenů, břitké ďáblů fluky. A která se život s věčnou smrtí zvračil, na věčné, vždy nové zatracenců v muky. Muž lesní pod dubem zamračený sedí, nemluví slova, jen před sebe hledí. Vypravuje poutník, co v pekle slyšel, úpěnlivé nářky, zlořečené klení, volání pomoci, však nikoho není, kdo by tu potěšil. Kdo k pomoci přišel, jen věčná kletba, věčné zatracení. Muž lesní pod dubem zamračeně sedí, nemluví slova, jen před sebe sedí. Vypravuje poutník, jak znamením kříže přinutil satana, pekelné kníže, rozkázati ďáblu, strůjci klamu zlého, aby zase vrátil krví psanou blánu. Protivil se ďábel pekelnému pánu. Nevrátil zápisu dle rozkazu jeho. Rozlítil se satan a v zlosti své velí. Vykoupejte jeho pekelné koupeli. Činil hrota dle jeho rozkazu, připravila lázeň z ohně a mrazu. Z jedné strany hoří jako uhel zmiatý, z druhé strany mrzne v kámen ledovatý. A když vidí rota míru naplněnu, obrací zmrzlinu opak do plamenu. Strašlivě řve ďábel, jako had se svíjí, až opak již smysl i cit pomíjí. Tu pokynul satan, rota odstoupila a síla zas nová ďábla oživila. Ale když propuštěn, opět výše lehce, krví psané blány přec vydati nechce. Rozlítiv se satan, káže ve svém hněvu. Nuže, ať obejme pekelnou děvu.
A byla ta děva z železa skuta, rámě vztažené v toužebné milosti. Přivinula ďábla na svá prsa krutá a zdrceny jsou všecky jeho kosti. Strašlivě řve ďábel, jako had se svíjí, až ho pak již smysl i cit pomíjí. Tu pokynul satan, pana povolnila a síla zas nová ďábla oživila. Ale když propuštěn, opět dýšet lehce, krví psané blány před smidati nechce. I zařičel satan poslední své slovo. Uvrste jeho v lože Záhořovo. Lože Záhořovo? V Záhořovo lože? Volá v uděšení muž divý v lese, hrozné tělo jeho osikou se třese a podvyráží stuhé čela kože. Lože Záhořovo. Záhoř je to jméno, od matky mé někdy často vysloveno, když učívala mne plésti rohože, když mi rohoženy na mrchu stávala a vlčí kožinou mě přikrývala. A nyní v pekle Záhořovo lože. Však pověz mi ty sluho boží, co čeká Záhoře na pekelném loži? Spravedlivá jest pomsty boží ruka, leč ukryto věčné jeho osouzení. Neznámá ti mi sice tvá pekelná muka, ale tvých zločinů nic menší není. Takže stop, ani Karel Jaromír neví, jak vypadá z Lože Záhoře. Nebo věz, že ďábel slyše ona slova, zhroziv se pokuty Lože Záhořova, krvavý zápis vrátil bez problémů. Stoletá sosna na chrumové stráži hrdě vypíná k nebe své stény. I přijde sekera, sosna hlavu sklání a těžkým pádem zachvěje se země. Divoký tur lesní v bujnosti své síly z kořene vibrací mocná v lese dřeva. Proboden oštěpem, potrácí se chvíli a padne v bolesti smrtelné řeba. Tak to muž lesní, poražen tou zvěstí, na zemi klesá ve smrtelném strachu. Žve a slíbí se, bije v hlavu pěstí, nohy poutníkovi objímaje v prachu. Smiluj se, pomoz, pomoz muži loží, nedej mi dospěti k pekelnému loži. Nemluv takto ke mně. Červ jsem roveň tobě, bez milosti boží ztracen věčně věkův. K ní ty se obrať, od ní prose lékův a čin pokání v pravé ještě době. Tak mám se káti, vy tu na mé holy, ty řady vrubů, co jich tu jest koli, spočti je můžeš-li, tam známka každá, každý ten vroubek jest jedna vražda. I zvedne poutník, k zemi se nakloně, hůl Záhořovu, kmen mocné jabloně a zaráží v tvrdé skály témě, jako tenký proutek do zorané země. Tu kleč přede svědkem svých hrozných činů. Kleč vedne v noci, ukrutný zlosinu. Času nepočítej, nedbej žízně, hladu, jedno počítej. Svých zločinů řadu lituj a pros Boha, aby smazal vinu. Vina tvá jest velká, těžká bez příkladu. Bez příkladu budiš i tvoje pokání a bez konce jest boží smilování. Tu kleč a čekej, až se v jedné době z milosti boží vrátím zase k tobě. Tak to jdi poutník a jde cestou dále. A Záhoř klečí, klečí neustále, klečí ve dne, v noci, nepije a nejí. Zdychaje božího prosí smilování. Den pod ní mine, již i sníh se schání, ledové mrazy již přicházejí.
a za hoř klečí, prosit nepřestává, ale na poutníka darmo očekává. Ten nepřichází, nevrací se k němu. Bůh, buď milostiv muži kajícnému. Ví někdo z vás, jak dlouho, no je to těžká role, ale kleč, jak dlouho dávaš takhle prosím? Prosím? No to je podvod, to vše. No to pak spodíláš chytrou. Hele, tak já vám řeknu, 80 let. Pardon, 90 let. To jsem vás jenom zkoušel. 90 let takhle klečí, to musí být hrozný na kolena. A tak abychom si těch 90 let trošku zkrátili, tak tady se hodí hudební předěl. Hudební předěl vhodný, Jirko, Šlubko, protože jde o to, že se snaží ten Záhoř nešťastný být Bohu blíž. Ano, já taky víc. Přeletělo světem. Mnoho se zvrátilo zatím od té chvíle. Kdo onoho času býval nemluvnětem, jest nyní starcem, do hrobu se chýle. Avšak málo jich dozrálo k té době, ostatní všickni jsou schováni v hrobě. Jiné pokolení, cizí obličeje, vše ve světě cizí, kam se člověk děje. Je to slunečko modravého nebe, jenom to ní žádné proměny nevzalo. A jako před věky lidi těšíval, tak i nyní ještě vždy blaží tebe. Je to pěkný jaro, vlažný větřík duje, na lukách svěží kolébá se tráva, slavit své pověsti opět vypravuje a fialka novou za svůni vydává. Abravým stínem hlubokého lesa dvě poutníků se cestou umírá. Skrbený stařeček v ruce berlu nesla, berlovi s kuckou, věkem již se třesa a pěkný mládenec ten podepnul. Posečkej si, můj. Rád bych odpočinul, odpočinutí si má duše žádá. Rád bych se již k otcům zesnulým přivinul, ale milost Boží jinak mi ukládá. Milost Boží velká, ta sluhu svého mocně provedla skrz pekelnou bránu, v úřadu svém svatém povýšila jeho, a protož duše má, dobrořečí pánu. Pevně jsem doufal v tebe, Hospodine, dejš, ať tvá sláva na zemi spočine. Synu můj, žízním, pohledni se v úkol. Tuším, ač není-li mdlých smyslů mámení, tuším, že mi blízké najdeš občerstvení, aby byl dokonán můj života úkol.
Odešel mládenec, v lesní zašel strany, zdali by kde našel pramen uchovaný. I dere se houštím, kráčí dál a dále, až se prodere k mechovité skále. Ale tu náhle noha jeho stane a jako světluška večer létající leskne se podiv v pěkné jeho líci. Divně ti neznámá vůně k němu vane, vůně nevýslovná, neskončené vnady, jako by v rajské vstupoval sady. A když pak mládenec skrze husté chvojí vzhůru se prodere a na skálu vkročí, věc nepodobnou vidí jeho oči. Na holé skále strom košatý stojí, strom jabloňový, šíř se rozkládaje a na něm ovoce divné krásy zraje, jablka zlatá. A z nich se nese ta rajská vůně v úkol po všem lese. I splesalo srdce mládencovu tělo a zrak jeho čilý jistřil se vesele. Ach, jistě, jistě, Bůh dobrotivý, stařečkovi kvůli tu své činí divy, proposiluje mu místo chladné vody. Pustá v lese skála, rajské nese plody. Ale jak s ochotou po jablku sáhne, tak s uleknutím ruku zas odtáhne. Ty ne, netrhej, však si nesázel. Hlas dutý, hluboký, káže jemu stuha. Blízký hlas, jako by ze země vycházel, neb nikdež v úkol nevidět ti druhá. Jen pařes veliký stojí vedle něho, po němž ostružiny smechem se vinou a podál zbytky dubu prastarého, kmen rozrcený s šírou vidutinou. Obešel jinoch peň, prohlíží dutinu, obešel tu celou okolní krajinu, však ani stopy nalézti nemohla, že by tu kráčila kdy lidská noha. Všude jen pouhou viděti pustinu. A snad se uchome obluzeno šálí, snad zvíře divoké zařvalo v dáli, snad od vody skále zvuk onem pocházel, dík sobě sám jinoch. A nedbaje zvuku, opět po jablku stahuji ruku. Ty nech, netrhej, však si nesázel. Hlas dutý hřmotněji zapovídá zase. A když se mládenec ohledl po hlase, hle, pařes veliký mezi ostružinou hýbati se počne a z mechu se šínou dlouhá dvě ramena k jinoku měsíce a nad rameny jako smolné svíce mlhavé noci dvě červených očí. Spod šedého mechu k němu se točí. Zděsil se mládenec a znamením kříže znamená se jednou, po druhé a třetí. A jak vyplašené z hnízda ostříže, nehledaje cesty, nevídá obtíže, přímo se skály houštím dolů letí a skrvavený od ostrých snětí na zemi padne stařičkovi blíže. Ach, pane, pane, zle je v tomto lese, košatá jabloň na skále na pláni a jabloň na jaře zralé plody nese a pařes veliký trhatí je brání. A ten pařes mluví, očima točí a chytá ramenem, dok jaboni kročí. Ach, pane, ďáblovo tu je spanování. Míliš se, synu můj. Tuto milost boží své divy činí. Budiš jemu sláva. Vidím, že pouť moje již se dokonává. Rádoč se tělo mé v zemi této služí. Ještě mi posluš naposled, můj synu. Doveď mne nahoru, na skalnou planinu. Učinil tak jinoch napřed cestu plesti a potom stařečka po ní musel nésti. A když již přišli nahoru k jabloni, aj tu se pařeské stařečku kloní, stahuje rámě vstříc a raduje se. Ach, pane, pane můj, dlouho jsi nepřicházel, hle, tvá sazenice již ovoce nese. Ach, utrhni, pane, však sám si sázel. Záhoři, záhoři, pokoj budiš tobě. Pokoj ti přináším v poslední své době.
bez míry. Bez konce jest milost Boží. Nás oba vytrhla pekelnému loži. Propust mne nyní již, jakož i já tebe. Nechť se tu popel náš vedle sebe složí a ducha nechť vezmou andělové z nebe. Amen. Jí záhoř. A v tom okamžení sesul se ve skromnou prachu hromádku. A jen ostružena na holém kameni zůstala státi. Jemu na památku. Zároveň i stařec mrtev na zem klesá. Pouť jeho pozemská již dokonána. I zůstal mládenec sám uprostřed lesa, by ještě vykonal vůli svého pána. Leč nad hlavou jeho té samé chvíle vznášejí se dvě holubice bílé. V radostném plesu vznášejí se vzhůru, až i se vznesly k andělskému